Na našich ulicích se nedávno objevil nováček. Pohodlné sedadla a dostatok míst na státí predurčují autobus hlavně na městskou dopravu. Klimatické zariadení umožňuje vetraní i vykurování. Motor uložený pod podlahu vás už nebude obťažovat svým hlukom. I na řidiče je pamatováno dobrým sedadlem a automatickou převodovkou. Tak šťastnou jízdu při všech zkouškách a budeme se těšit, že nezůstane jen při prototype.